Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Pixel Piracy. Hohoho. A my jsme ve městě, trošku mě zmátli to ukládání, protože vždycky se psalo při odjezdu z města, z ostrova a takhle, jestli to chci uložit a teď se to nepíše, tak jsem byl pak zmatený, když jsem to vypídal, jestli se to opravdu uložilo. Evidentně se to uložilo, ale... Jo, to je kapitán. Ten má morálku nízkou, ty mají morálku vysokou, protože jsou co? Protože jsou ožralí, proto jsou celý bujarí. My máme typy. Tady. A můžeme si dát... Stále nepřidali tooltipy, abych bylo úplně i pro blbý, jako jsem já, jasný, co, která věc dělá. Dáme to tady takhle. A máme i zde máme tooltip. Teda tooltip, kurně, tooltip TP. Což tak nějak myslím, že znamená talent point. Já tomu teda aspoň tak říkám. ale jsme hladoví. Jsme hladoví a je to jasný, protože nemáme na lodi žádný jídlo, že jo? Takže proto jsme taky hladoví. Jak to, že mám najednou 54 života? Jak to, že mám najednou 54 života? No já jsem přidal do té vitality, že jo? To je jasný. Ale to mi zvedlo movement speed. Stále nějak nepobírám, jak to tady chodí. Pauza. Pokračujeme. V rámci těch talent pointů, co máme? Wooden block. Jak koukám, oni se úplně změnili ty bloky. Hohoho. Takhle to uděláme, odpauzujeme to, takhle jsme si, ještě že tady nefunguje fyzika, to je krásný. Tak. A opět máme hezkou čistou loď. Stále funguje tohle z toho uklízení. Máme něco k jídlu. Máme... Aha, už to píše 10%, když to bylo 10 bodíků. Takže, když tenhle Yoda má 55, tak mu to přidá 5, tak to ještě zhoršili teda. To je krásný, to je úžasný. Tak, pojďme si koupit něco k jídlu. Kolik to stojí? 15, tak aspoň to slevnili. A jak se snížily ty ceny a ty příjmy, tak vůbec celý překopali tu ekonomiku v té hře. 2, 3 melouny koupíme, asi ne. Ovoce, to je prostě k čemu jako ovoce, když má to jednu porci a tady mám za 15 dvě porce. A k čemu miska nudlí rámen, jo. Wow. To je 5, takže vyjde jedna porce na 10, tady vyjde jedna porce na 7,5. Takže je stále výhodnější si koupit tohle. 6 porcí, 5 porcí, to je 30, 45 je 6 porcí. Takže to je výhodnější furt si koupit meloun. Otázka ovšem je, jestli všechny ty jídla zasytějí stejně, nebo ne. Hele, pánové, natáčíme. Tak musíme jít něco dělat. To by nešlo, aby jsme tady jako byli furt v hospodě. Mohl jsem koupit ještě jinýho piráta. Ale ještě si asi necháme prachy. Prašule na to ne. Prašule na nějaký, když tak věci, co budeme potřebovat. Člověk nikdy neví. Hnedka se... Nemůžeš srát na tom ostrově do háje. Nemůže, prostě on se hnedka vykadí.
vykadí se hnedka prostě na to, na té lodi. To je, oh, to je otřesný tohle, to ne, šiceta. Jasně, potřebuji u nich nastavit shit. Pojďme se podívat tady na setkání s piráty. Hoši, nastavte si ten svůj shit. Tak, to je furt Danger 1, tak to by snad... Jako jediný, co bylo třeba na té hře upravit od minula, co jsme hráli, hele, level 3, tak bylo v podstatě to byly ostrovy. Jo, protože ty byly nějak extrémně silný, se mi zdálo aspoň. Zapte ho! Tak, hurá. Šmejda. Jo, já jsem se na to měl ale vykašlal, jsem... Ne, ty ještě nikam nechoď, rozbito. Já jsem blbý, já jsem měl, víte, co jsem měl udělat? Z téhle lodičky udělat jenom takhle malinkou kocápku. A pak hnedka něco zajmout. Proč nemůžu vzít tohle? Co to je za... Já nevím, občas ty peče, co vodí vydá... To je tohle, to... Ne, to je rozbitá asi jenom ta váza. Jeden woodblock a 50 zlaťáků, no tak dobrý. Aspoň něco. Ale ostrov, ale to jsou dvojkový ostrovy už. Tady je město. Kam jít? Nejhorší, že nemůžu už na to místo, kde jsem byl. Ale tam byly jenom pirátské setkání, co? No pojedem do města. Pojedem do města a... Někoho třeba najmem. A upravíme si tu lodičku, abychom při dalším setkání tu loď mohli zajmout. Tím získáme víc vlastně bloků pro stavbu nějakého většího plavidla, protože jak jsme na tom, máme nějaký, protože hele TP, protože takhle by to nešlo, vitalita, to má hodně vitality, 65 HP, to je slušný, to je zajímavý, předtím jsem začínal se 24 a najednou už mám jako u tamtoho druhého, u toho svého kapitána 55, to je nějaký podezřelý. Tak dáme jeden bodík do síly a dexterity jeden, tak ať je takový, ať se umí vyhnout občas nějaký týráně. Naše tady parta s bílýma bratkama, to je masakr. Potřebuju, doufám, že tam bude nějaký pirát s bílou bratkou. Bílým plnovou jsem, nejenom bratkou. Pojďte hoši, aspoň doplníme morálku. Jinak zbraně mám takový pocit, co jsem koukal, oni mají všichni katlesy, co? Katles, dobrý. Na tohle asi ještě prachy nemáme. Tak, počkej, po pořadě, ship setup. Tak. Takhle to bude stačit. Kde jsou ty? Tyhle. To asi nemám, co ještě? Asi ne. No, menší to asi dělat nebudeme. Protože jestli koupíme dalšího, tak oni by se tam mohli třeba pomlátit. Tak. Kámové. Tak, pojď. Tak, ho máme za 50. Jo, vidíš, já jsem si chtěl kouknout, kdo je tady s bílou bratkou. Ike. Tenhle. 70, byl to bankéř. To je drahý. Co je tenhle ten? Randall Elkman. 70. My byli všichni drahý, ty šmejdi. Astronauta nepotřebujeme. A ještě je tady nějaký bílofousáč. Tady je nějaký ještě. A ten Clement? Chicken Porif Clement. Dean O'Hara. To je bordel. To je ale můj tamhle ten. Že jo? No to je můj. tak vezmeme Aika.
Tak vezmeme Aika, to je jedno. Ne, tady ne. Tak vezmeme Aika. Vezmeme Aika, stejně jsou všichni za 70. Je tady nějaký válečník třeba, nebo něco takového. Kovář za 80, z kamenolomu. Pasáček. Vesmírný pirát, no. Maximálně vesmírný pirát. Tak vezmeme Aika. Tak, vezmeme Aika. Aiku. Jedinej horké tady bude to úplně mimo mísu. A ten Šulin má nůž jenom. Aha, já můžu kolečkem, to je dobrý. To je hezký. Takže zbraň, no. Ne, sem musíme jít. Tak. Cutlass za 30. A žrádlo. To mi zase nic nezbyde, jo. Raz, dva, tři. Já nemůžu, tak dva. Dobrý. Ne, slepici. Kraba, zautočíme na kraba. Tady možná z něho něco padne. Banda fousáčů, jdeme na to! Hele, zautočte i na toho, na tu slepici. Hele, vy zautočte na to. Proč nemůžete? Hele, super, máme to. Hele, běžte na palubu. Au. Zautoč na toho kraba. Dobrý. Zapte ho. Tak. Kam jdeš, horké? Parchante. Jdeme. Tak. A ještě vám tam dám žrádlo, protože jste zase hladoví. To zase nějak nám strašně rychle ubývá ten... to jídlo. To jsem si myslel, že to ubývalo už nějak pomalejc. Jsme 4, 2 melouny, 4 porce, to by mělo stačit, ne? Tak, jsme všichni na palubě. Žádnej šmejt nechybí. Já myslím, že jsme všichni na palubě. Takže, jo. Tohle, to jsem mohl prodat. No, to je jedno. Shipseta World Map. Tak, je tady nějaký setkání s piráty? Je, super. Takže zajmeme loď. Aha, já jsem mohl taky vyplout, jo. A kde jsou? Ne. Ježiš. Já můžu takhle nahoru? Aha, to je dobrý. tady jsou ty legendární piráti, který musíme porazit. 2, 3, 4, ty jsou hodně daleko teda. To jsem zvědavý, jak... to jsem zvědavý, jestli se tam vůbec dostaneme. Protože si... protože mám nějaký pocit, že asi ne. No, uvidíme. Jsem to možná mohl klidně udělat i menší, tu loď. Jenom na 3 místa. Ale to je jedno. Škoda, že nejde nějak si pročítat jejich zprávy. Hele, je tady jeden Yoda. Útok! A to je pěkná loď, tyjo. Útok! Tyjo, ty mu dali takový knockback. Jo, proto jako ten knockback je tam daný v tom. Capture. Tak, máme... Já jsem tam měl meloun, dohaj! A já jsem nerozbil tu... Já jsem idiot, ale že jo, opravdu... Do prkínka zelenýho. Tak znova. Ach jo. To mě štve tohle. Tam nezůstala ta váza, nebo co to je. Místo těch truhelek se dávají teďka. Všichni najednou zborově vyhodili bobek na palubu. No to je krásný. Samozřejmě je takhle. Já můžu takhle jako označovat. Aha, to je zajímavý. Označovat... skupiny jednotlivý. To bylo třeba přidat, protože dřív
nima člověk... dřív je člověk ovládal všechny najednou. Wow, jak se točí dokola. Hoši zpátky. Rozbito. Tak. Vem to zlato, kolik? Tři zlaťáky. Tři zlaťáky. Bože, teď mám na jeden meloun teďka akorát. Plunder. 50 zlaťáků, to je super. To se mi líbí. A světová mapa. Tak, co to je? Danger 2. Aha, tady je další město. Tak, zkusíme Danger 2. Ostrov 2. Zkusíme Danger 2, jsme 4 přece jenom. Tak v Danger 2, to nebylo zas tak těžký, si myslím, ty, jestli si pamatuju dobře. Akorát si to mohlo otočit, ta loď teda. Jakože teď plujeme tam, tak teď jedeme pospátku tou lodí. Jedeme pospátku, hoši, otočte to. Ach jo. Jo, uá, to je loď. Ale ty jsou docela silný, ty dva. Jak jsme na tom? Jsme na tom docela dobře, co? Tak jdeme na ně. Hrd na ně! Zaptajáš, mejdy! Já, zaptajáš! To je masakra, zase úplně vůbec nevím, o co tady jde. Zautočte na toho jednoho nejslabšího šmejda. Tak, dělejte. Je na tom někdo hodně špatně. Ike je na tom blbě. Ike. Wow, kolik máme věcí. Grindstone, super. Feather, dobrý. 7% HP, ale to dává 10% HP. A to je morálka. Takže já potřebuju... On má strašně málo HP, ten Ike. Mám na něj plítvat kokos? Nebo krabí maso? Krabí... A tak to je úplně jedno, to vyjde na stejno. Tak. Tyjo, dal jenom dva. Voda to nezaokrouluje nahoru, ty šmejdi, teď to mělo dát aspoň 3 HPčka. Ty vole, to jsou parchanti. Hele, Ajku. To je tenhle, co? Pojď zpátky. Kdo je na tom ještě blbě z našich? Kapitán do háje! Kapitán. On je hladovej, taky jsme šli hladový do boje, že jo? Tak, 20. A... No, teď to zaokroulilo. Tak to zaokroulilo nahoru, nebo to nezaokroulilo nahoru minule? Já vůbec nevím. Ale zapte jednoho už konečně nějakýho parchanta. Kapitán to schytává docela drsně. Takže kapitán se uchýlí zpátky na palubu. Dobrý, toho jsme zabili. Kapitáne, uteč! Ajku, co tam děláš? Ajku, ty vole! Jo, vyhráli jsme! Hurá! Ne, sem běžte, blbci. Tak. To je loď, to je pořádná loď. To je krásný, to se mi líbí. Kapitáne, běžte dolů, vy blbci z toho. To je hrozný, se tam zabijete. Všechno jsme vzali. A takže to zajmeme, ne? Plunder capture. Land ho! Johoho! Výborně, vypadá to spíš teda jako hrad, abych pravdu řekl. Ale to je dobrý, no. Your crew, kdo je hladovej? Hladovej, není hladovej. Ship setup. Já nemůžu, co? Jídlo tady. Můžu, oni to změnili vlastně. Takže se nažerte, hoši. Let ho! Ok, world map. A pojedeme do města. Pojedeme do města. Do jakého města? Tady bylo město, že jo? Pojedeme sem. Ty bláho, tak to byl masakr. Naštěstí jsme to zvládli teda. Hele, přestaň furt s tím land ho. Hele, nedostali jsme moc peněz, no. Hele, tak se nažerte, ne? Proč nežerete, blbouni?
Co dál? Jo, chtěl jsem se podívat, co jsme, jestli jsme něco nezískali. Kolik máme? 2 talent pointy. Já se musím podívat teda vůbec, za kolik se dají kupovat pak ty knížky, protože bychom si koupili něco na uklízení a takovýhle blbosti. Nic jsme nezískali, ty bláho. Žádný úžasný věci. Ale zbraně jsme získali. Cutlass. 6,93 a tenhle dělá 2,97. Jo, ona se to přizpůsobuje tomu Joudovi. Ale on má strašný štěstí, on může krytnout. Může dát kriticky, no strašný štěstí moc nemá teda jenom, ale asi víc než ostatní. Každopádně extra XP, já mu potřebuji dát extra hit points, no tak vitalita možná, že jo. No jasně, tomu zvedá hit pointy, to je rozumný. A dáme mu extra damage, tak. No. A těm to nechám zatím asi na ty kašlů. Proč nejedí? Jste tam. A teď běžte sem. Nejedí. Prostě nejí a nebudou jíst. Je tady město, je tady ka... Není tady ta. Je tady žrádlo, tak koupíme žrádlo aspoň nějaký. Ale už se někdo najedl. Ale není tady... jak se tomu nadává? Taverna, hospoda. Koupíme žrádlo nějaký. A zbraně prodáme, ty nože, protože máme katlesy teďka, tak bude moc... Jestli budeme pak přijímat někoho novýho, tak bude moc to... Jenom za jeden zlaťák. Ty jsou šmidi. To fakt skrouhly teda ty prachy, to mě štve trochu. To mě trochu štve, že to skrouhly jako až moc. Vodní melon koupíme. Sauerkraut, to je, co to je? To je nějaký zelí, ne? Kyselý. Nebo něco takovýho. 25. 25 na 3. To je nějakých 8 celá něco na jednu porci, přičemž... Teda vodní melon má 7,5, což je furt lepší. V přepočtu. Koupíme jeden melon. Tam něco ještě máme. Hele, už to sežrali? Už to sežrali asi. Ale ještě je furt někdo hladový. Horké a Brian Mendel. A oni jsou, vzhledem k tomu, že jsou na tom, že jsou na palubě, tak jim tam dáme nějaký to jídlo. Tak hoši, no výborně, už žerou. Tak, a už žerou a už serou. No, tak já myslím, že pokračujeme docela dobře, ne? Hezká loď. Jako slušný, ne? Větší loď jsme ještě neměli. A myslím, že na další dobrodružství se podíváme asi až v příštím díle, protože už je zase na čase to tentokrát ukončit. Ale jo, pokračujeme, jde to, nesmíme ale moc riskovat, abychom zase předčasně neskončili, i když dá se to nahrát, tyžo, tak není problém, už to není úplně roguelike, jakože umřem a konec, tak to je fajn. Tak jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase příště, tak čau.